Jo, miluje vodu. Tak co, už je konec koupání? Ano. Voda je drahá. No tak šup, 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 šup. No jo, já vím, že se ti to líbí. No jo. Eli. Eli, pojď ještě, pojď, no pojď. No pojď, Eli, no jsi šikovná, no pojď, no vidíš to, možná budu vypínat vodičku, to jste všechno, ty jsi ostuda, to pivo ten se mi je pořádně. Tak co mládeži, dostrchovaní? Nehádáme se. No jo, italská domácnost. Piju, miluje vodičku. To je náš vodníček. No jo. Tak, abyste mi ještě nepropadli. No jo. A budeme na Primě. Nějak se jí to zalíbilo. Se nikdy nechceš koupat? No super. A je to. A dnešní koupání je za námi.
si se zahrádí kolku. No, moje trpěla to. Suši. No, vy jste šikovní. Eli, Pio, budete na primě? A budeme na primě. Zdraví z Ostravy Vyškovic, Eva Maria Habáňová a Eli a Pio. Ahoj.